Nechory u Prušánek jsou jedinečnou vesničkou, která je tvořena pouze vinnými sklípky. A stejně jedinečný je také tamní přístup k prastarému rituálu zarážání hory. Ten tu tradičně praktikují hned na dvakrát. Nechory jsou jedny samozřejmě, nicméně vždycky tady bylo, že ty horní nechory mají svůj takový kolorit vlastní. A tak se tam před mnoha lety vinaři rozhodli, že si udělají svoje malé zarážání hory a tak to prostě je a je to hezké. A nutno dodat, že oba obřady opravdu hezké byly, a to i přes nepřízeň počasí. Ta dnešní taková ponurá atmosféra a to, že neprší, tak prostě přispělo k takové zvláštní atmosféře. Mám dneska, se mi to strašně líbí. Oproti jiným akcím, třeba vinobraní a podobně, je to takové komornější, je to tak schválně? Přesně tak, je to slavnost zaměřená na to, abychom si vzpomněli na ty, kteří už tady mezi námi nejsou, na ty, kteří odešli. Abychom si vzpomněli na ty tradice vinařské, protože dneska přece jenom ten komerční způsob života všechny nás nutí ke spěchu a všechno je takové hektické a ani na nic nemáme čas a to zarážání hory mně přijde, že je takové, že nás prostě přinutí zastavit a zamyslet se. I při té písničce potom třeba doufám, že tak je, že skutečně ty lidé se zamyslí, na chvíličku zastaví a trošičku si od té hektiky odpočinou. Obřadu zarážání hory v Prušánkách tradičně patří první sobota v září. Už dlouhá léta zůstává jeho podoba neměnná. Muži do připravené jámy zasadí horu a upevní 12 kolíky. Ty symbolizují 12 měsíců v roce a také 12 apoštolů. Nechybí přečtení jmen vinařů, kteří od minulého zarážání hory zemřeli. Poté zazní horenská práva a výstřely na symbolickou ochranu vinohradů. Nakonec místní vinaři v kruhu obchází horu a postupně každý z nich sekerkou lehce poklepe na všechny kolíky. Když jsem zjišťoval, jestli vlastně víme, od kdy se tento rituál se v Prušánkách dělá, tak v Prušánské kronice první zápis z roku 1920 říká, že už od nepaměti. Takže my se ho snažíme dodržovat, je to pro nás opravdu to pomyslné zatlučení 12 kolků do země, postavení té hory, ukončení té pracovní části ve vinohradech a příprava vlastně na vinobraní a začátek výroby nebo zpracování hroznů a výroby nového vína. Byly myšlenky, že bychom to už nějak udělali, takové nějaké víc možná komerčnější, ale necháváme to v této podobě opravdu ještě v té prapra, tak jak to dělávali opravdu naši otcové, naši dědové, pradědové. A jak vy osobně vnímáte tady tu důležitost těch rituálů? Já si myslím, že jsou to odkazy otců a ty by se měly dodržovat.